Pro většinu z nás je normální vařit, smažit, dusit. Zarputilí milovníci masa se domnívají, že zelenina je dobrá leda tak pro králíky. Ale ani pravidelní návštěvníci farmářských a jiných trhů možná netuší, že je možné jíst a nevařit. Více nám řeknou v první české vegetariánské restauraci. Vegetariánství my říkáme hlavně teda živá strava, protože říkáme, že je to vlastně živé, to ovoce, zelenina. A je to o tom, že se to všechno zpracovává za nízkých teplot. Jdeme tomu do těch 45 stupňů přibližně, protože tak se ty potraviny udrží všechny živiny, enzymy a prostě ty výživové látky. Já sama se tak stravuju, tak živou stravu, a dostala jsem se k tomu prakticky omylem, bez nějakého velkého plánování. Koupila jsem si odšťavňovač, protože mi zachutnala šťáva, jsem si řekla, ten jám. A mě se tak neuvěřitelně pročistilo tělo, že už jsem neměla chuť na to, na ty těžká jídla. A tak postupně během 2 měsíců jsem to úplně překlopila. Nakonec to ještě posypu s kořicí. To bylo vonavé. A svačina je hotová a můžeme jíst. V našej kuchyni ako hlavný prístroj používame mixéry na rôzne polievky, omáčky a podobne. Potom na bežnú úpravu zeleniny používame napríklad spiralizer na špagety a inak krajame a strúhame zeleninu. A čo tu napríklad není v porovnaní s normálnou kuchyňou, tak je to sporák, trúba a mikrovlnka. Otevření nějaké takové restaurace nebo jídelny mě napadlo vlastně hnedka ze začátku, jak jsem začala překlápět tu stravu s koupením toho odšťavňovače. A všimla jsem si, že vlastně nic takového tady není, nic tady vlastně neexistuje, že teďka, jako co když se tak budu stravovat, nemám se kam najíst a hlavně by to všichni měli vědět, když to jako pomáhá mě, tak to přece musí pomáhat všem. Tak s vidinou, že jdeme zachránit svět, tak jsem právě tehdejšímu kamarádovi řekla, tak co něco takového otevřít, který mi o tom řekl. Onže, OK, tak jsme prostě ze dne na den prakticky to začali nad tím přemýšlet. Suroviny snažíme se, samozřejmě hledáme čo nejlepší kvalitu, ale přizpůsobujeme to aj samozřejmě možnostiam, které jsou k dispozici. Takže snažíme se vybrat místních dodavatelů, kteří jsme povedzme spoznali aj na trhoch, ale jinak například v zime se nevyhneme ani veľkoskladom, kde prostě některá zelenina lokálně není dostupná. Mojou hlavnou inšpiráciou je moja vlastná skúsenosť a vlastne veľa receptov, ktoré tu máme, tak vznikli vlastne ako jedlo pre mňa alebo pre nás Jankou. A potom, keďže nám to zachutilo a zapáčilo sa nám to, tak sme to ponúkli aj ľuďom. Když chce niekto začít, tak stačí prostě zkoušet něco jednoduchého, vůbec ten, ať se stravuje jakkoliv, tak přidat do toho jídelníčku co nejvíc čerstvého ovoce, zeleniny, těch oříšků na úkor toho ostatního tučného, nebo jenom to prostě tam přidávat. A myslím si, že rozhodně není nějaké super důležité a podstatné mít na začátku tady ty drahé přístroje. Například nám tady chodil každý měsíc jeden pán z Olomouce a ten řekl, že no, on se tak stravuje už prostě roky a vždycky mu stačilo prkínko a nůž. Máme pre záujemcov aj kurzy prípravy živej stravy. Záujem sa samozrejme stupňuje a posledné kurzy máme naozaj plné, už ďaleko dopredu. Hlavnými ťahákmi sú určite zeleninové spirálky, ktoré pripomínajú klasické špagety. A inak z našich špecialít je to plnená zeleninová rolka a zo sladkých jedál klasická palacinky a banánová roláda. My jsme sem přišli, protože jsme se začali více zajímat o to, co jíme a chtěli jsme ochutnat vegetariánskou stravu, připravenou odborníky. Mám 2 malé děti, tak kvůli sobě i kvůli těm dětem. Myslím si, že celkově se stravujeme zdravě, jako na tuto dobu. A tak jsem jim chtěla taky zkusit do té stravy nabídnout jakoby něco nového, ale musím říct, že se má ochutnat. Tak jsem se právě dívala i na internetu, že tady probíhají nějaké kurzy toho nevaření. O tom jsem se právě taky pak tady chtěla s personálem jako poradit, ale chtěla bych to prostě vyzkoušet kvůli sobě, kvůli dětem. Já jsem tady po druhý v životě, poprvé jsem tady byl s manželkou a ona se do toho tak zapálila, že teďka ji vezu domů prostě nějaký vzorek. Už delší dobu se věnuju zdravé stravě a chtěl jsem vyzkoušet něco nového v restauraci, taky odborně připravené. A zkusit, jak by to mělo chutnat a jakou to má chuť. K upravování surovin používáme nože, prkínka, mixéry, sušičky.
A potom různé ozdobné struhadla, že když se to pěkně tak jako nastrouhá některá ta zelenina, to ovoce, tak to dělá takové nobličky a hnedka to vypadá líp, je to zajímavější, že jde si s tím vyhrát. Hlavně teda myslím si, že sušení, to má velký podíl, že člověk třeba normálně vaří, smaží ty palačinky, ty placky a my to sušíme, nepečeme dortíky, ale sušíme, no to je takové nejčastější. Jako v živej strave vidím velkou budoucnost, protože má to aj ty zdravotné dopady, které jsou velmi priaznivé a ľudia len musia sa presvedčiť na vlastnej koži, že to skutočne funguje a niečo si o tom zistiť a potom ich to zaujme a skutočne ich to bude držať. Nenadarmo se říká, že ve zdravém těle zdravý duch a když je nám líp fyzicky, tak je nám líp potom i psychicky, cítíme se líp, práce nám jde líp od ruky a čím dál víc lidí se snaží, tak celkově to je tak nějak jako vyladit a že třeba to vyloženě syrové jídlo si dají jenom občas jako zpestření, odlehčení, anebo se naučit dělat nějaké lehčí ovocné zeleninové saláty, které potom postupně dají do toho jejich běžného jídelníčku.